zelený. Buď je to staříč, že tam je stařek, anebo staříč jako stará řeka, anebo stořek. Stořek, anebo stará řeka, staříč. Ano, tak se nám blíží tady Eliška po náročné včerejší protancované noci. Z posledních sil leze do kopečka. Statečně. Tak podle těch štipek bychom se asi měli dát vpravo, holky. Asi musí vylézt ten prudký kopec nahoru. To asi jak mysleli, že je to prostě stoupání, jak to bude tady. Ale ještě tam jako nevím, tady žádnou cestičku. To je tam hned. Půjde po té cestě. Tak už jsme tady.
povídejte něco. No vidíš, ještě máme 10 minut. A to nám to zlá Lipová ujelo. A přesto jsme ten vlak předjeli. Ale s Irenou se teda strašný problémy.